Co se tam děje? Chodí sem holky z banky. Jsou nádherný. A strašně na sobě makají. Koukni. Ty tak dostal. Můžeš je mít všechny. Jen za 899 měsíčně. Naše půjčky se stále zdokonalují. Například 50 tisíc je teď jen za 899 korun měsíčně. Express půjčka od GE Money Bank. Navíc ke každé půjčce dárek.